Takže oficiálně dobrý večer všem. Díky, že jste přijali naše pozvání na pokračování našich besed. Tentokrát je naším hostem pan doktor Petr Novotný, dobrý večer. představitel firmářské dynastie rodiny Novotných. Jsme moc rádi, že ho mezi námi můžeme přivítat na jménem Nadačního fondu Miroslava Zikmunda a děkujeme také fondům EHP za podporu našeho konání a děkuju samozřejmě všem, kteří ten večer pomáhají připravovat našemu stabilnímu týmu. Osobnost Petra Novotného, pana doktora Petra Novotného, já se vám pokusím nejdříve přiblížit na jeho Velmi stručném kurikulum. 11-letá střední škola ve Zlíně, v začátkem 60. let Přírodovědská fakulta Palackého univerzity v Olomouci, obor Užitá fyzika, státní závěrečná zkouška z oboru jemná fyzika optika, postgraduální studium na ČVUT Praha studium tvůrců výukových a, vědeck a vědeckých vysokoškolských filmů, následně kurz programování a v 88. roce ještě Přírodovědecká fakulta Palackého univerzity v Olomouci a státně rigorozní zkouška ve studijním oboru Fyzikální elektronika a optika. Přiznám do titul doktora přírodních věd zaměstnání, Ústav pro výzkum optiky a jemné mechaniky Přerov, VUT Brno, Fakulta technologická Gotwaldov, odborný asistent na katedře matematiky a fyziky, potom stejný ústav katedra dělné technologie, výzkumný pracovník, neminul ho ani agrob kombinát Slušovice, programátor vedoucí obchodního oddělení, a tajemní náměstka pro elektroniku a následně vožka filmová, pedagog, zástupce ředitele. A nakonec do roku 20 Univerzita Tomáše Bati, Fakulta mediálních komunikací, ateliér, reklamní fotografie, externí pedagog. My máme pro vás i zásluhu Dany Poské připravený. Podrobný scénář. Uvidíte mnoho fotografií, ale především dovíte se mnoho zajímavého, nejenom z osobní historie Petra, ale také na tématu, které nás zajímá, která se týká samozřejmě Zlína, týká se zajímavých postav a osobností Zlína a týká se samozřejmě i Mirka Zikmunda. A ve scénáři máme nejdříve znak klubu Hanzelka a Zikmund, to tam bude za chvilku. A první otázka, kterou mám tady napsáno, kdy jste poprvé se setkal s, s Mirkem Zikmundem, ale my jsme ještě před chvilkou si spolu povídali, že ještě o tom, že než to celé začne, že by. Nám Petr mohl říct vlastně ten začátek té, jak se, jak probíhalo to jeho rané dětství ve vztahu ke Zlínu a ta jich první léta, protože určitě tady víckrát vzpomeneme i jeho staršího bratra Jirku Novotného, další z té z našich vzácných kamarádů a přátel. Takže Petře, vítejte mezi námi. připíme si na zdraví rodiny Novotných a samozřejmě i na památku Miroslava Zikunda, ale také zdraví. samozřejmě na vaše zdraví. Tak a zkusme. Co bylo dříve, než to všechno začalo? Tak úplně nejdříve. Tady vidíte, kdo se trošičku vyznáte v autech automobil Praga Picola. Tenhle ten automobil v roce 1930 vyhrál cenu krásy v Luáčovicích v autosalonu. A majitelem tohoto krásného vozu nebyl nikdo jiný než paní Januštíková, která v tomhletom domě se svým manželem bydlela. A teď jak je to všechno svázané? paní Januštíková byla maminkou filmového režiséra Elmara Klose. A když Elmar Klos v 45. roce odcházel s celou řadou pracovníků zpátky do Prahy na Barandov, tak tenhle ten vůz, protože tatínkovi zrekvírovali hadí mršku, tenhle ten vůz prodal tátovi a tatínek s ním jezdíval natáčet, filmovat. Když si vezmete, tak tady, jak je vepředu to veliký kolorezervní, tak tam byl stabilně namontován stativ pro velkou kameru. Na těch stupátkách byly speciálními řemeny připevněny baterie. To auto mělo krásný, veliký kožený kufr, v tom byla uložena kamera, materiál, světla. No a pohodně se do toho vozu vedl celý štáb. Režisér, kameraman, zvukář, produkční a takhle, takhle jezdívali filmovat. Čili já jsem se vlastně s tímhletím autem jako malinký kluk vozíval až do té doby, než potom... To už jsem jako pobral rozum, už jsem věděl, kdo je kdo. Než tatínek odjížděl do Větnamu, tak tenhle ten vůz starý, to už měl za sebou taky nějaký roky, Mělo to už potom kroužní, písní kroužky ze 111 Tatry, žralo to 11 litrů, no ale tenkrát 11 litrů, co to bylo. Takže na ty dva roky, když tatínek odjížděl pryč, tak ho prodal. A když se vrátil, tak ten nový majitel přijel s tímhletím autem ho předvést jak ho upravil. On mu dal bledě modrou karoserii, čtyřdveřovej a tou jsem nevydržel. To jsem to auto obrečel. Protože představte si, krásná vínová, červená barva, plátěná stahovací střecha, kožené sedačky. No to bylo, to bylo krásný, zvláštní auto. K tomu, jak tatínek přišel do Zlína, k tomu se ještě dostaneme. Tady jenom bych chtěl vzpomenout to, co jste načal. Nás v 45. roce těsně po válce trošičku zasáhl osud. Zemřela nám maminka. Mně byly dva roky, Jirkovi, který byl o sedm roku starší, tak bylo devět. No a nás si rozebrali příbuzně, aby tatínek tady ve Zlíně mohl pracovat. Takže jsme byli v Čechách, Bráška byl u babičky ve Slaným, já jsem byl ve Zuleněvsi, to je kousíček od toho slaného. Je to všechno okres Kladno dneska. No a tam v občas tatínek, když měl někdy blízko nějaký natáčení, tak s letím krásným autem za náma, za přijel. Zpátky do Zlína, potom jsem přišel až ve 49., než se měli do první třídy, takže já jsem i když jsem se narodil ve Zlíně, takže do těch šesti let jsem byl v těch Čechách a sem jsem se vracel, až než jsem začal chodit do školy. No a to jsme, to jsme potom v 50. roce se už nastěhovali nahoru na ateliéry, zase do domu po další filmové legendě a sice do domu, ve kterém za války bydlel pan ředitel Kolda, produkční, který měl za sebou ještě než jsem přišel, tak měl za sebou spoustu e, filmů. Mimochodem, málo kdo třeba ví, že e, tenhle ten pán, když profesor Plicka v 33. 34. roce natáčel ten svůj slavný film Zem zpěva, který získal ceny v zahraničí, ale doma přeci jenom trošičku byl opomíjen, tak když panu profesorovi došly peníze, tak e, pan Kolda nelenil, nechal si, požádal o slyšení přímo prezidenta Masaryka a získal pro Plicku speciálním zákonem, dneska bychom říkali nadaci, od prezidenta Masaryka ve výši jednoho milionu korun, aby ten film se mohl dokončit. No a na tom filmu spolupracoval další z těch zakládajících lidí z línského ateliéru, a sice kameraman a stříhač Aleksandr Schmidt. Mimochodem, jak to všechno bylo propojené, Saša Haknuschmidt byl kmotrem mýho bratra a když maminku pouštěli z Baťovy nemocnice po narození Jirky, tak tátinek byl někde na natáčení, tak Saša vezl právě naší hadním mrškou maminku a brášku domů z nemocnice. Takže to je jenom takový trošku úvodem. No a teď, jak jsme se setkali, jak jsme se poprvé sešli s Mirkem Zikfundem a Jirkou Hanzelkou. Já se přiznám, že jsem až do toho roku 1950 vůbec nevěděl, o koho se jedná. Malý kluk, občas jsem slyšel, že Strejček poslouchá reportáže v rádiu, tam se ozvalo vždycky to, ty, ta, tá ta, ta, ty, ty, ta znělka házet v Morzeovce a potom ta písnička Yellow eh, ta Buena. No a eh, víc jsem o tom nevěděl. Až teprve, když se vrátili, tatinek během její cesty, jejich cesty s nimi navázal písemný kontakt, o tom budeme taky mluvit. A jednoho dne táta řekl, tak ráno ti přivezeme, Hanzelku a Zikmunda, tak se nespleť, ať víš, kerej je kerej. Přijeli lůžkovým vlakem do Zlína, táta s bráchou už tou letou Pragou Pikolou pro na nádraží, přivezli je ráno k nám, já jsem akorát vstával, tak ještě v pyžamu jsem se běhl do pokoje a teď tam vidím dva mladí elegantní pány a táta říkal, no tak tady je máš, tak Kerej je kerej. Já to řeknu opačně. To se mi... No, ale hned od samého začátku nám, jak Mirek, tak Jiří, bráchovi i mě nabídli tykání. Od samého začátku já, malý kluk, který měl, který měl sedm roku, jsem jim směl tykat, směl jsem jim říkat křestním jménem dokud ještě neměli tenhle ten barák a bydleli na hotelu, tak chodili velice často k nám i třeba v neděli na oběd. Mirek po obědě si sedl do křesla s nějakou knížkou. Jirka Hanzelka, protože ho boleli záda, měl problémy se zádami, tak ten si vždycky lehl na podlahu, na tvrdo. Naše maminka říkala, a největší hovátko nám padlo. A takhle s náma žili. My jsme třeba jednu takovou krásnou návštěvu jsme měli v Luhačovicích. To bylo v září v 52. roce, to je na kolonádě. No a tam se mi podařil taky můj úplně první snímek, ne první snímek fotografický, ale tohle je můj první snímek Jiřího a Mirka, který jsem v tom 52. roce v září v těch Luhačovicích udělal. My jsme, my jsme s nimi zažili strašně moc. Například jednou na Vánoce byli pozvaní na večeři a mládenci to ještě byli na hotelu dlouho nešli, tak tatínek, který byl velký hudebník, říkal, kluci, pojďte ke klavíru, zaspíváme si nějaký koledy. Táta sedl ke klavíru, začal hrát, začali jsme zpívat koledy a teď mezi jednou koledou se ozvalo takové nesmělé cvrknutí tak táta šel otevřít, tam za dveřma v mraze stáli v kožených kabátech ti leti ty dva borci a táta říká, proč jste nezazvonili dřív? Říká, Jarko, my jsme nemohli, vy jste tak krásně zpívali, my jsme vás nechtěli rušit. A s těma těma kabátama ještě jedna, to byly kabáty, které si nechali ušit v Argentíně z koňský kůže a v 54. roce to byl už prezidentem Antonín Zápotocký, jeli jsme Tatrou, osmičkou, do strážnice na strážnické slavnosti. A já jsem si, seděl jsem vzadu mezi tátou a mámou, kluci Jiří s Mírkem seděli vepředu, pochopitelně, v těch svých kožených kabátech. A až potom později mě došlo, proč jsme mi furt jeli, když že nás všude na křižovatkách pouštěli. No, osmička, to byl vládní vůz, takže oni nás, a vepředu dva páni, kožených kabátech, tak nás považovali zřejmě za doprovod prezidenta Zápotockého, tak jsme projeli tady ze Zlína až do Strážnice před, před stadion, aniž by nás kdokoliv zastavil. Takovýhle hostí, historik by bylo moc. No, tady mám ještě jednu fotografii Mirka Zikmunda, určitě poznáte, že to je dole pod cestou kousíček od Branky, tohle to je fotka, kterou jsem někdy, někdy v tom 50., a 53. roce udělal. No a že jsme sem chodívali hodně a často, tak tady ještě to je tatínek s bratrem a sedíme tamhle u toho okna, tam u toho okna, tam byl jídelní kout, tam jsme seděli a povídali si, povídali si s Mirkem. Takže to jsou ty úplně, úplně první, úplně první fotografie a první kontakty s Mirkem Zikmudem, s tímhletím barákem a s tím slavným autíčkem Pragou Pikolou. Tak začátek naprosto skvělý. A máme teď příležitost, abychom si trošku přiblížili osobnost vašeho otce, filmaře, pedagoga, který po zásluze je ctěnou osobností, především v oblasti, dneska bychom řekli, edukativního filmu. Eh, mohu poprosit eh, o pár eh, slov, pár vzpomínek na otce? Tatínek vystudoval pedagogický ústav, v Čáslavě potom studoval ještě na Karlově univerzitě. Eh, v pedagogiku měl obor. Matematika výtvarná výchova. To jsme si s bratrem bratresky rozdělili na půl já tu matiku brácha tu výtvarnou výchovu, to krásně maloval. A v těch 30. letech tenkrát byl takový nějaký urzus, že kantoři v Oprázninách nemají jenom volno, ale že jezdí a vzdělávají se. A tatínek spolupracoval s exkurzním svazem učitelů a to byla společnost, která O prázdninách vyjížděla po Evropě, po pobřežím, severním pobřeží Afriky na pět týdnů. Jeli do Hamburku vlakem. V Hamburgu se nalodili buď to na loď Monte Pascual nebo Monte Rosa. To byly takové plovoucí hotely. A s těma každý rok někam jeli. Tatínek na těch cestách, tohle je zrovna na, na palubě toho Monte Pascual. Tatínek na těle těch cestách hodně fotografoval, začínal i filmovat amatérsky, ale hlavně on ty svoje snímky z těch potom sestavoval ucelené diapozitívy v jednotlivých zemích, v jednotlivých oblastech, kde, kde jako byly. U studentů to mělo obrovský úspěch. Bylo to něco jiného než zaprášený papírový obrazy. Jenomže některým starším kantorům, tatínkovým kolegům se to nelíbilo, protože to nebyla schválená učební pomůcka. A tenkrát se hodně na těch školách dbalo na schválené učební pomůcky. Tak si na něho stěžovali na ústředním inspektorátu v Praze, tátu si pozvali do Prahy a řekli mu, ty, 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 to se nesmí na normální škole, Tyhle ty pomůcky může se používat pouze na pokusných školách. No a jestli to chceš, tak si je vyber. Je v Praze, je v Humpolci a je ve Zlíně. Tak tatínek se sebral, vybral si tady tu zlínskou pokusnou masarykovou školu. Dneska je tam místo toho rektorát, univerzity a koncertní centrum. Ale já ještě jsem na tu školu chodil. Takže přijel jsem v 30. 32. roce na tuto pokusnou školu, začal tady učit a začal tady hned spolupracovat na, na filmové tvorbě, jeho první film, který tady vzniknul, na této škole přímo byl dokument, jak žijeme a pracujeme na pokusných školách Masarykových. A s tímhletím filmem ředitel Vrána jel potom do Spojených států na mezinárodní konferenci pokusných škol. Ten film měl takový úspěch, že hned na to, asi během ani ne půl roku, firma Baťa koupila škole 16 mm kameru s vybavením. Tatínku v návrh na vytváření školních filmů byl zařazen do programu zlínských filmařů a Teď si představte, táta dostal 12. října 34 neplacenou dovolenou od ministerstva školství s tím, aby mohl vykonávat tu filmovou praxi. A tahle ta neplacená dovolená, je to neuvěřitelné, ale trvala do 31. srpna roku 1949. Od toho roku teprve byl tatínek uvolněn definitivně ze, ze školské činnosti. Tady nejenom, že se začaly dělat filmy, ty edukativní, protože ty se dělali i pro filmu Baťa. Učili se dělníci, jak mají pracovat s novými zařízeními, s novými stroji a podobně. Ale vznikla tady i první půjčovna těle těch, těch, těch filmů. A úplně první školní film, který vznikl přesně podle, školních, školních, ne učební, podle toho, jak se má učit, tak byla, byl, podle osnov byl dokumentární film o Belgii, ve kterém už tenkrát v tom 35. roce byly první kreslené grafy, pohyblivé grafy. Ta škola, krom toho, že se podílela na té tvorbě těch filmů, tak na té škole byla taky půjčovna těch filmů. A ze začátku ty filmy se na jednotlivé školy půjčovaly jenom za to, že kantoři z těch škol napsali, co by chtěli dál ještě vidět, jaké témata by chtěli dál vidět. Takže takhle, takhle se to rozvíjelo tady Potom už to bylo tak rozsáhlé, že už na to škola nestačila, takže tatínek se domluvil s dorostem Červeného kříže, speciálně s paní doktorkou Alicí Masarykovou a to zase na sebe navázalo dalším, to je paní doktorka Masaryková, dcera prezidenta Masaryka a ta se s tatínkem domluvila, že zlínští filmaři natočí v 37. roce film o tom, jak prezident Masaryk dožívá v Lánech. Oni nechtěli, aby to dělali Pražáci, protože tam byla obava, aby se toho někdo nechytl komerčně. Tatínek paní doktorce slíbil, že všechny negativy, všechny jí odevzdají a teprve publikovat budou jenom to, co ona jim jako dovolí. Takže tady máme dopis, ve kterém ho zve do těch lán, že přijedou. To byly synové její sestry Olgy, která se provdala do Švýcarska za, za lékaře. Tady je prezident Masaryk se svými dvěma vnuky. Mimochodem včera nebo předevčírem jsme slavili jeho výročí narozenin TGM. Čera, čera, čera. Takže to je, to je, z toho natáčení. Pardon, ještě se vrátíme na chvilku. Jo, že bohužel stalo se to, že 15. září uprostřed toho natáčení prezident Masaryk zemřel. Takže celá ta koncepce toho filmu se musela narychlo předělat. To dělal Elmar Klos jako, jako scenárista. A v den pohřbu státního pořbu, ve všech velkých městech se promítal tenhle ten dokumentární film s názvem Poslední léto TGM. Hudbu k tomuto filmu například psal šéf dirigent Národního divadla, opery Národního divadla v Praze, Škvor, a orchestr Národního divadla během jedné noci natočil k tomu filmu muziku, takže skutečně v těch velkých zdejší ateliéry stihli ty kopie udělat a rozeslat, aby v ten den toho pořbu ty kopie v těch velkých kinech ve velkých městech běžely. V 38. roce sem do republiky přijíždí americký dokumentarista Herbert Klein. A Herbert Klein to byl dokumentarista, který měl už za sebou celou řadu slavných dokumentárních filmů, z Ameriky a tady chce natočit dokument o tom, jak Německo napadá postupně další a další státy, jak se to tady, vlastně co se to tady děje. V Praze tam jako moc načenců do tohoto projektu nesehnal, akorát scenáristu, ale poradili mu, běžte do Zlína, tam jsou takový blázni, ti s váma do toho půjdou. Takže firma Baťa zajistila techniku, zajistila peníze, tady vznikl filmový štáb, hlavním kameramanem tohoto filmu byl Alexander Hackenschmidt, který potom na začátku 39. roku jedním z posledních letadel svobodných ještě stihl kompletně s celým tím materiálem odletět do Paříže a posléze do Spojených států, do New Yorku, kde ten film dokončili. A teď, já když jsem to vždycky promítal studentům a říkal jsem jim to, tak mě běhal mráz po zádech. Představte si, ta premiéra tohletoho filmu, nazvaného Krize, byla 13. března 1939 a 15. března Československo přestalo existovat. Taky ten ten film v Americe měl ohromný úspěch a byl jeden z těch momentů, který pomohl k uznání exilové vlády prezidenta Beneše v Londýně. Takže to byla krize. Pochopitelně, že všichni ti ostatní, Franta Pilát, zvukař, táta jako druhý kameraman, ti tam v těch titulcích nemohli být uvedeni, protože by po nich Němci okamžitě šli. Takže tam byl uvedený z těch Čechů akorát ten Saša Hackenschmidt. No, udělat takový nějaký podrobný seznam těch filmů, který Tatínek natočil se svými kolegy do toho roku 1945 by asi nešlo, protože jednak Požár v roce 44, to je ta horní fotka, kdy zhořel od prasklého prasklé žárovky film a vyhořel požár mimochodem i negativ Země zpěva v ten tam zhořel taky, takže to, co dneska běží v kinech, tak je zdubl z kopie. Po druhý to, co se dalo zachránit, tak se odstěhovalo do studijního ústavu, jak vidíte tu budovu. Dneska je to gymnázium pod, pod Lžerským svahem. A 2. května, když Němci ustupovali ze Zlína, tak z Vlacovského kopce dělali takzvané zneklidňující odstřelování města. Prostě nás dář Bůh stříleli. Jenom, aby prostě tady vyvolali nějakou paniku, aby hned za nima ty vojska hned našla. No, a podařilo se jim trefit studijní ústav, tenkrát studijní ústav, pátý patro, kde Tatínek měl ateliér, měl tam pučovnu filmů školních, a ten zhořel po druhý. Takže znovu říkám, udělat dneska přesnou, přesnou filmografii toho, co vzniklo do roku 1945, asi by nešlo. No, ale, jak jsem říkal, v 45. roce, valná hra, část těch filmařů odešla zpátky do Prahy. Tatínek, který zůstal, zůstal tady Karel Zeman, zůstala tady Hermina Tylová. E, Dobříchovského stříhače nahradil z Dedek Stehlík A táta točí, táta točí dál dokumentární a školní filmy. Tohle to je ze série Svážení dřeva e, kamerou. Vidíte, kameraman si sedí na, na, na saních a pan režisér ho pěkně pěkně táhne. V 1954. roce vyjíždí první kulturní delegace do Indonésie. Vedoucím této delegace je generální ředitel Jiří Marek, generální ředitel filmu, československého filmu Jiří Marek. A tatínka si bere jako, jako dokumentaristu sebou. No a bylo to velice zajímavé, tatínek dovezl spoustu fotografického materiálu, kterou potom ilustroval knížku reportáží Jiřího Marka. No a z té doby ještě jednu nejvyšší ocenění filmový, který táta dostal, tak byl za film Změny skupenství. Byl to fyzikální film a ty Změny skupenství, to je taková látka ve fyzice, jestli si někdo pamatujete, taková ne neslaná, nemastná, špatně se to o tom povídá, Všichni ho od toho zrazovali, ale táta se do toho pustil s profesorem Fukou z přírodecké fakulty Volomouci, Natočili, natočili film a ten ten film v Benátkách získal hlavní cenu, to lva svatého Marka. Takže to byl největší úspěch do té doby, do těch v tom 55. roce z té tatínkové filmové práce. Nechám vás chvilku vydechnout, jenom možná dvě, tři poznámky k tomu, co jsme slyšeli, že v té střížně se zrovna, která vyhořela, stříhal film Vánoční sen od... Ten ještě nebyl dokončený, ten byl... Vánoční sen, tam zhořel negativ, uh -huh. ale ateliér, jako kde stály kulisy... Ty, uh -huh. Tam se ten požár naštěstí nedostal. Uhum. Takže bylo rozhodnutý. paní Tylová, když zjistila, že zhořel ten negativ, tak se z toho zroutila, dostala zručníkový záchvat, museli ji odvést do špitálu. A vedení tenkrát rozhodlo, když ty kulisy tam stojí, a Zeman dělal asistenta paní Tylové na tom filmu, Alenka Hrdličková tam hraje tu, tu malou holčičku, její táta dělal vlastně kameru na tom, čili všichni ostatní u toho byli, tak řekli, dobře, Karle, máš odvahu, máš chuť, se do toho pustit do té trikové části. Pochopitelně u Baťů se neříkalo, ne, <laughs> to jste řekli jednou a víckrát jste, už to nemuseli říkat vůbec. Takže Karel Zeman se do toho pustil a ten film Udělal si trošku podle svého. A zajímavé, na tom filmu se sešli dva Zemanové. Karel Zeman, který dělal tu loutkovou část, a Bořivoj Zeman, že, který potom odešel do Prahy, ten měl na starosti režii té, té hrané části. A nutno říct, že vlastně to přeručilo pak na dlouhá léta těch vztah těch dvou osobností, paní Tylové a pana Zemana a je to vlastně součástí toho příběhu z linského filmu. A k tomu archívu, z toho archivu, do kterého vlítnul ten minometný granát, z toho se skutečně nezachovalo nic, jenom čočka toho objektivu, kterou díky Jiřímu jsme získali a je uložena v našem kabinetu a je tam uložen i ten stříbrný lev, takže pokud tam zavítáte, tak to budete moct se podívat, jak vypadá, jak vypadá ten originál. Pojďme dál a další vlastně anabáze pana Novotného se týká jeho působení ve Větnamu. Poprosím. Ten Větnam, to vzniklo tak, že polovině 50. let větnamský prezident Ho Chi Minh jezdil po Evropě, to bylo krátce po tom, co u Diem Bien větnamci porazili francouzské okupační armády, vznikl rozdělením Větnamu 17. rovnoběžkou na severní a jižní Větnam. V tom severní Větnamu tam byla ta, prezidentem byl Ho Chi Minh a on jezdil po evropských státech Zhánět lidi, kteří by jim pomohli rozběhnout nejenom průmysl, ale i vědu, školství, umění a všechno. Oni tam měli to filmové vybavení po těch francouzích velice bohaté, ale neuměli s tím pracovat. Takže na doporučení zase Jiřího Marka, tatínek byl vybrán, že tam pojede on taky tam nikdo jiný nechtěl jet, protože těsně, země těsně po válce, teď si vemte, že když tam letěli, tak letěli il 14. Čili to vylétli, letěli kousek, sedli. Přes celý sovětský svaz, přes Mongolsko, Gobi, do Pekinu. V Pekinu sedli na vlak, a vlakem jeli z Pekinu do Hanoje, z Číny do, do, do Větnamu. Čili cesta, cesta neskutečná. Ale e, tatínek ten jako, myslím, že na něho padlo to, to, doporučení hlavně proto, že táta byl vynikající franštinář. E, a on byl natolik poctivý, že on si připravoval všechny ty, ty přednášky, všechny ty přednášky dopředu, a maminka říkala, že kolikrát v noci jí něco zbudilo, probudí se a táta ze spaní přednáší francouzsky. To, co měl nachystaný ty lekce pro ty, pro ty studenty. Tady je, tady je na snímku s, se svým kolegou, s mladým slovenským kameramanem Jankem Cifrou. To byl úžasný fotograf a filmař. Doporučil mu ho Dimitri Plichta, další v kolega, a čerstvý absolvent, takže s tím tatínek tam do toho, do toho Větnamu letěl na ty dva roky. Bohužel Janko trpěl srdeční slabosti, on se nikdy k tomu pořádně nepřiznal a doktoři potom, když se vrátil zpátky z toho Větnamu, tak mu, tak mu nedoporučovali, aby už do těch tropů jel, ale on byl posedlej fotografií, a jel ještě, letěl ještě do Kambodže v 58. roce, no a to už to srdíčko nevydrželo, takže v 59. roce na podzim ve věku 30 let bohužel Janko zemřel. Tady jsou právě na návštěvě u prezidenta Hoči Mina a jenom pár fotografií z toho Větnamu, co tam udělali. Tohle je při natáčení v pralesech Větnamu tohle to je na řekách Větnamu. Či vidíte, že to byla skutečně země, kde se to všechno začínalo teprve, teprve všechno budovat, rozvíjet. Oni pracovali tím způsobem, že vždycky byli v Hanoji na škole, tam měli nějaké přednášky a po určité době, po dvou, třech měsících, z těch frekventantů, z těch žáků prostě vybrali, pár udělali filmový štáb a odjeli. Do pralesa, na řeky, na tržiště. Takže vzniklo z toho šest dokumentárních filmů, sedmý film potom byl, byl Střihák. A nejkrásnější místo, který tatínek říkal, tak byl Bedalong. To je dračí zátoka, do které byl táta jako víceméně trošku zamilovaný i potom. A my jsme jako s bráchou se ho několikrát ptali, tati, a proč nikdy si neudělal knížku o tom, o tom Větnamu? ty máš takových negativů. A táta říkal, kluci, já nemůžu. My jsme si s Jankem přendávali kameru s fotoaparátem z ruky do ruky a já nevím, který snímek už je můj, který byl Jankův, a já se nemůžu chlubit cizím peřím. Takže to, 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 Doste, byl, to byl pobyt v tom většinou. Dost informace no. e, v ještě, dnešní ještě, dnešní ještě k tomu no. maličkost. Já se teď probírám těma negativama tátovejma. Je kolem dvou tisíc. Nádherný 6x6 černobylí negativy. Už začínám i chápat, který snímek je tátův, který byl <laughs> asi toho Janka Sifry. No, snad se nám podaří. Máme něco rozjednaného s bývalým rektorem Petrem Sáhou, jinak mojím bývalým kolegou z fakulty, že bychom to případně nabídli v větnamské ambasádě, v větnamské univerzitě v Saigonu, protože tam jsou tak úžasné věci z těch tržišť, z tohohle, z těch menšin, které oni navštěvovali. Při tom, při tom filmování, že si myslím, že by to mělo někde být, aby to nebylo jen tak. Dobrý nápad, tak snad se to podaří zrealizovat. Pojďme ale, máme to ještě před sebou dost. Se vrátit ke spolupráci vašeho otce s tím obyvatelem, dlouhodobým obyvatelem tohoto domu a stavitelem, cestovatelem. Tak vidíte, že už je tam filmová výuka. Když Jiří s Mirkem vyjeli na první cestu, tak měli dva fotoaparáty. Kameru kupovali prvé ve Švýcarsku. A to ještě museli vyřizovat přes ministerstvo zahraničního obchodu, aby jim uvolnili jednu kameru z dotace, která byla určena pro Československo. Čili teprve v tom Švýcarsku si kupovali toho Pajarda, tu šestnáctku. To, co poslali první snímky, první cívky do Prahy, do krátkého filmu, z okolností ředitelem krátkého filmu nebyl nikdo jiný než Elmar Klos, tak Elmar Klos, tam se Pražáci se s amatérama nechtěli bavit, tak El Marcos prohlásil tenkrát zácnou větu, říkal, pošlete to novotnému do Zlína, on s těma amatérama umí. Protože tatínek, který dělával v prázdninách kurzy pro kantory. Tak přišli sem první z cívky, táta, když to viděl, tak sedl, napsal asi 11 jedenáctistránkový dopis. Všechny ty, ta celá korespondence je v archivu zdejšího muzea kde stručně řečeno jim napsal asi tolik. Pokud chcete filmovat tak, jak filmujete, tak to dělejte jenom pro sebe a nikomu to neukazujte. Pokud chcete, aby se na to lidi dívali, já vám budu posílat informace o tom, co je dobře, co je špatně, jak byste měli, co byste měli. A když se toho budete držet, tak z toho možná uděláme filmy. Takže takhle se rozvinula Korespondence po každé zásilce nových filmů tatínek sedl a, a psal a psal. Tady se ukládali vyvolané negativy nebo inverze podle toho, na co měli. Na Kilimanjaro tam sehnali tenkrát kousek toho barevného filmu, čili střed to, výstup na to Kilimanjaro je barevně. No a poprvé se potkali až teprve, když v tom 50. roce přijeli sem do Zlína, jak jsem říkal, jak, se, jak jsem si je popletl. Tady na tohle snímku ta, ta dáma na kraji, to je produkční paní Věra Hutáková, která produkovala, pracovala u Tatínka v produkci a produkovala všechny, všechny ty filmy z té, z té první cesty. No a to, jsou, to je jedna z, z úplně prvních fotografií Jiřího a Mirka ve Zlínském ve Zlínském ateliéru. Pochopitelně, že něco se muselo dotáčet. Tohle je třeba záběry z dotočky z železné rudy, kde speciálně pro ně postavili závoru, protože na státní hranici se nesmělo. Takže to je asi pět kilometrů od státní hranice, kde nafilmovali, jakože se loučí s těma celníkama a odjíždějí. Tady je kompletně sestava při premiéře v 53. roce v Přírodním, to ještě byl Přírodní kino, dneska jak je svah. svach, tady úplně na kraji je hudební skladatel Zdenek Liška, vedle něho stojí Věrka Hutáková, vedle ní v těch bílých kalhotech je stříhač Zdenek Stehlík, Tatínek Jiří a Bírek. Čili tohle to byl ten hlavní štáb, který vlastně spolupracoval na těch třech celovečerních dokumentárních filmech a deseti filmech, deseti filmech krátkých. Nejenom, ne na těch filmech. Tady s Mirkem a nahoře ten fousatej pán, to je redaktor z Artie Václav Rein, kde vybírají fotografie do těch cestopisů Afrika a Ameriky. No a to už jsme, to už jsme v přípravě na, tu druhou cestu. Tady na zahradě u Jiřího se testují a zkouší kamery. Tady máte Jiřího s Mirkem, jak pracují s kamerama, ale oni, oni nepřipravovali tu cestu jenom takhle. To i když leželi ve špitále. Tady se Jiří s tátou potkali ve špitále a i v tom špitále v Praze Jiří měl vysílačku a připravovali si, připravovali si materiály na, na, tu další, na tu druhou, na tu druhou cestu. Slavný odjezd, 12 let po startu první výpravy a protože ta situace tady byla nabitá tím, že pořád byly potřeba nějaké besedy, nějaký podpisování knížek, všecko možné, tak tatínek vymyslel, říkal mladenci, zabalte to, odjeďte, do nejbližšího státu, tam uděláme kemp a vezmeme všechny věci a tam to všechno probereme. Takže vodili do Albánie, tohle jsou fotografie z Albánie, z Pogradského jezera, kde vlastně se vyzkoušela kompletně celá vybavení. Výpravy. Celá řada věcí se poslala zpátky, jako zbytečných, nepotřebných. Nakonec i ty přívěsy, které táhly, tak ty potom za půl roku posílali z, z, z Pakistánu taky zpátky domů, protože s tím nebylo možno projet kolikrát někde. No a výprava byla na druhé cestě. V 60. roce navštívili Indii a v září přijeli, to je ještě kompletně sestava v té první části cesty, čili Jiří Hanzelka uprostřed, pan Chalupa, to byl mechanik z tatínek a nahoře Mirek Zikmund a doktor Robert Vít, o tom ještě bude řeč o Robertovi, to byl chirurg z vojenské nemocnice ze Střešovic Prahy. Mimochodem vynikající kuchař. Vynikající kuchař a vynikající angličtinář. Takže v v této sestavě oni vyjížděli. Přijeli do Indie v září, přijeli do Synagaru, do Kašmíru. No a tam se stala jedna věc. Mirek bohužel onemocněl eh, kýlou. A měl to tak špatný, že Robert s nemohl už nic dělat, říkal, já tě tady u těch indiánů nenechám operovat, tady máš letenku, v Praze na letišti ti čeká sanitka, to chce okamžitě na nůž, jeď okamžitě domů. Než v 59. roce výprava vyjížděla, tak byla dohoda s tehdejším ředitelem filmových ateliérů, panem Alešem Bosákem, že kdyby cokoliv se stalo a byla potřeba spolupráce táty, takže ho ateliéry uvolní z jakékoliv činnosti a tatínek bude moct odjet. Takže 15. září 1960 táta se dá tady do služebního vozu, kterého veze do Prahy na letiště a druhý den vodlítá za výpravou do Širinagaru, do hlavního města Kašmíru. Tam ta výprava se ochudila, protože za pana Chalupu už byl členem výpravy Míra Driák, druhý technik, který z auty byl v té době v dílí. Tam ty auta dávali kompletně celý repasy, dávali je do pořádku, aby mohli absolvovat tu cestu přes Indonésii, Japonsko a sovětský spas zpátky. Takže v tom Kašmíru zůstal Jiří Hanzelka, doktor Vít a přiletěl k ním tatínek. Polovinu času ještě Jiří Hanzelka musel do vyřizovat záležitosti cestovní na další část cesty. Takže zůstávali tam akorát táta s Robertem. A teď si vemte, že v této sestavě tří chlapů oni tam natočili širokouhlý, barevný, cinemaskopický film, dokumentární film, jeli kde na světě ráj, o Kašmíru, o Himalájích a je to film, který dneska ještě, když si ho pustíte, tak je, je úžasný, nádherný. Tady je právě táta s kamerou ve Sirinagaru, tady na tomhletom houseboatu bydleli a aspoň jedna fotka tátova z Kašmíru, protože tam tak udělal strašně moc fotografií. No a tohle to je už z té výpravy do Himaláje. Robert Vít na kraji, Jiří Hanzelka uprostřed a vedle Jiřího Hanzelky, ten fousatý, to byl inženýr, který vystudoval v Londýně, v Anglii a byl to, byl to, lesák, byl to lesní inženýr, který jim dělal celou dobu, co byli v, těch, v tom Himaláji, tak jim dělal průvodce. No a Potom s Mirkem vlastně po návratu ten film stříhali tady ve, ve, ve Zlíně, ve Střížně. A já jsem vám teď připravil, a když mluvíme o tom Mirkovi Zikmundovi, tak taky Mirka Zikmunda živě, poslechněte si, co Mirek vykládá o tom, když na Barandově poprvé viděli pracovní záběry z materiálu, který natočili... Jiří Hanzelka, Robert Vít, lékař a táta v tom Kašmíru. Vraťme se spíš do Prahy, protože vy jste byl v Praze v době, kdy se točil film, ano. ale vy jste byl u toho, když se prvně veřejně promítal. To bylo v předvečer mého návratu po oné nešťastné operaci, ta dopadla dobře. A bylo to 1. listopadu, a mám tady před sebou kopy dopisu, který jsem psal. Je tady milí chlapci Jiří, Jarko a Robo. Robert Vít. A pochopitelně. 11. odesláno. Ano, jsem to odesílal. A byl jsem účasten promítání na Barandově, kde byli kromě mne tam a Jiřiny, to byla, to byla sekretářka našeho sekretariátu, František Svoboda, doktor Krém, to byl v té době ředitel Barandova, uh -huh. ředitel, jak je vidět, tak tam měli ředitelů povícelo, to je dneska dneska jsou to prezidenti už, ne, nejenom ředitele Eisler, ten vedl, tedy pokudím laboratoře, Laborator, šéf no. laboratoří, je to no, tak, ano? Ano, je. Soudruh karatochvíl, to jméno mě už dneska moc neříká, nebo vůbec už nic. A jaký si pan Kutil, čili v této sestavě Měla se promítal kutilu, film. To někdo. Já někdo. že kutil. to jméno se vyskytovalo. Že já už si nepamatuju, jak no, ne, vypadal. Ne, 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 ne. Takže já jsem o tom považoval, jaksi si za svoji povinnost, abych ty um, palťáky v, v Kašmíru potěšil, tak jsem jim napsal z, z, zaznam z toho, a teď vám je zajímavé, já jsem si to stenografoval, tady dokonce je příloha, podívejte, jak vypadá mm, no. stenogram Miroslava Zikmunda, <laughs> Barandov, 60. pak jsem to přepsal, ty poznámky, a jenom bych chtěl... Čili to byl četři... surový materiál, vyvolaný na Barandově a první pracovní projekt. První A teď tady mám poznámky z toho, jak reagovali ti, co to viděli poprvé. Cituji podle posudku vedoucích laboratoří převští svou barevností československou Spartakiádu. Víte, to A to bylo na jistmenu, jo? Točenou početným kolektivem profesionálů. Tam to dělali pár amatérů, toto, jo? Laborator z nás žádala o veškerou možnou intervenci, abychom, aby bylo pomoženo ostatním obstávání Ferrania koloru, na to se dělá kopie. To byli Italiáni. Italský, že? Byl taky velice kvalitní, na rozdíl od soft coloru. On měl pastelovější barvy, nebyl tak ostře barevný jako ten americký materiál. color, ano. A teď dál. A teď se a teď místo dalšího citáty, a v jsem napsal, uvozovky si doplníte. Já jsem to psal bez těch uvozovek. A teď cituju doslova. To je machrovina. To úplně snese srovnání s tím kanadským filmem, jak se jmenoval, víte, jak se jmenoval, <laughs> to neviděli. kanadský film byl pro ty pro účastníky <laughs> byl prostě vzor. Úplně. Mm -hmm. Srovnávali to s, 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 s tímto naším filmem. Hergot, to je on. bezvadný Závolce, záběr našeho houseboatu s teplým podvečerním světlem. Ano. Mm -hmm. Další. Jeden obrázek lepší než druhý. Komentář. Perfektní. Mm -hmm. Další. To málo kdy vidím i po kameramanské stránce. No. To byly ve z profíci. Ano. Já jsem prostě si... nestačil stenografovat, pak jsem říkal, no to, to není možné. Ty mm -hmm. chlapi, kteří tady vidí celovečeráky, kde pracuje štáb obrovský a teď jenom, takhle, to z nich prostě e, srší tyhle, ty komentáře. A ještě tady mám asi dva nebo tři. To je marný když je to v negativu, tak to musí vylézt i v kopii. <rý> <rý> Ohromný, hned by tam člověk jel. <rý> A teď komentář. Úplný Rembrandt. <rý> tak co chcete víc? A teď tady ještě mám. Kdyby tak byli naši natočili i Spartakiády. <rý> Takže je to možná trošku pro zasmání, ale na druhé straně to svědčí o tom, že ti tři molotci, kteří se tam prostě dřeli v těch nadmorských výškách, znovu zopakuju Jiří Hanzelka, Jaroslav Novotný a Robert Vít se štábem místních natočili taksi vlastně dílo, které dneska. No, dílo bylo skutečně vynikající a eh, premiéru tenhle ten film měl potom v roce 61 na Ceylonu, dneska Šrilance. Tam byla světová premiéra tohoto filmu Jelí kde na světě, ráj. To, co tam říkal pan Zikmund, to vzniklo, poznali jste, že jsme seděli tady v tomto prostoru, na přání film exportu, když se vydávala film Jelí jde na světě ráj na DVDčku, tak chtěli mít k tomu komentář o tom, jak ten film vznikal. A pozvali si tři lidi, nemluvím o paní doktorce Preiningerovi, tři lidi, kteří měli o tom filmu vyprávět, jak vznikal, kteří tam nebyli. Tějí Mirek tam nebyl, brácha tam nebyl, já jsem tam nebyl. Takže jsme říkali, Ježíš Mariak, co tam budeme, tak. 20 minut, o, když jsme tam nebyli, nemůžeme. My jsme tady seděli a povídali skoro hodinu a půl a pak z toho vzniklo asi 40 minutový sestřih, který je na tom doplňkovým, na, na tom doplňkovým DVDčku uvedený. Takže tam byly fantastické nápady. Táta třeba vymyslel, že tam udělá dvojitou panoramu, jsou tam záběry z toho jezera dál, kde oni jedou na lodi, ta loď jede hrozně pomalu, protože to, to jezero prakticky stojí a ještě ta kamera panoramuje po tom okolí. A to jsou, to jsou tak úžasné kombinace, že skutečně dodnes ten film, já vždycky, když jsem to pouštěl studentům u nás na filmové škole, tak ti z toho byli pav. <laughs> Takže to, to, je ta, to je ta spolupráce tatínka. No a pak to všechno skončilo i díky této zprávě. Já když jsem, já když jsem se domlouval na názvu, tak jsem chtěl původně říct Spomínka na jeden mikulářský večer. Mirek Zikmund byl totiž hrozný srandista celý život na této vážné dokumentární publikaci, že zvláštní zpráva číslo 4, o tom, jak to vypadalo v Sovětském svazu, za což je Brežněv prohlásil, že nutno vyhledovět tyhle ty dva, aby už víckrát nepsali, tak on mi tam napsal tohleto věnování. V upomínku na jeden mikulářský večer se strejdou s telíkem. A to mi, to mi připomínal celý život. Měl jsem 9 let, Mirek byl zrovna z hodou okolností na Mikuláše u nás doma. Tatínek s Jirkou, s Hanzelkou byli v Praze a já jsem dělal hrozný hrdinu, že však to, to chodí pan Stehlík s panem Strangmillerem, ale to zde s nima i brácha. A, a oni vždycky měli nádherný kostýmy, maskérně je nachystali. Takže jsem dělal hrozně silnýho, až do okamžiku, než někdo zazvonil u dveří. To jsem právě vletěl do kouta. Maminko, prosím tě, neotvírej, maminko, prosím tě, neotvírej. A to mi ten Mirek celý život připomíná. Vidíte, že tam je datum? Rok 92. Já jsem od nich měl ještě jednu nesmírně vzácnou věc tady se setkali v roce 62 v Indonésii napřed s Titovem, potom s Gagarinem a v tom roce 62 byla v Moskvě přivítání pilotů Vastoku 3 a 4, to byli Nikolajev a Popovič a při této příležitosti Jiří, pardon, Mirek měl s sebou pár fotografií z té Indonésie, tak mi je tam nechal podepsat, vidíte, je tam podpis Gagarina, je tam podpis Titova a Vodmírka věnování. Na tohle jsem byl nesmírně pišný na tuhle tu fotku, protože tu, tu asi má málo kdy. A že Mirek byl pořád jako v tom kontextu naší rodiny, tak tady máte například Velikonoce. To, to jsou Velikonoce v roce 1974. Tady ten pán co sedí vedle Mirka, to je pan doktor Pavlištík, velký kamarád a zakladatel vlastně folklorního dění i našeho sboru mužáků. No a vidíte, že i Mirek s náma chodil po těch, po těch děvčicách z Vonice a on jako moravan z přesvědčení se s náma zaspíval i ty moravské písně. No a že byl v rodině, tak tohle jsou například padesátiny mojí švagrovi, Jirkovi manželky a vidíte Mirek uprostřed celé naší rodiny. Prostě brali jsme ho jako, že je součástí to, té naší rodiny, i když táta už nebyl, ale pořád, pořád byl jako Mirek, Mirek s náma. No a to bude tomu ještě jednu krásnou příhodu. Ten pán s tím pitlikem je Elmar Klos mladší. My jsme se s Elmarem, protože jsme zhruba věkově stejně starí, znali od když Klosovi jezdívali na Moravu, tak se vždycky u nás zastavovali, s Elikem jsme si hrávali. A tohle to bylo u příležitosti v roce 2004 u pana Tichého, měli jsme vyprávění o filmovém ateliéru a hlavně o Elmaru Klosovi. Já jsem měl páteční večer, to znamená vyprávění o tom, jak to probíhalo, když Elmar Klos byl na ateliérech a druhý den měl Elik vyprávění o tom, jak to bylo, když Elmar Klos tatínek odešel ze Zlína do Prahy, jak to bylo s tím Oskarem a tak dále. V neděli, kdy jsme se vraceli zpátky do Zlína, tak jsme se, bylo domluvené, že se zastavíme tady u Mírka, protože Elmar vlastně jel do domu své babičky. A on tady měl na zahradě jednu oblíbenou jabloň, takže Mirek nelenil, natrhal mu ty dvě tašky, nebo ty čtyři tašky, to jsou jabka z té oblíbené Elíkovi a tady si potom otuci vezli, otuci vezli ty jablíčka zpátky do Prahy. No a úplně poslední obrázek. Tohle to bylo u příležitosti výročí 70. výročí startu na první cestu. To už Jiří bohužel nebyl. Tak jsme byli v Třeboni, u kostelíčka svatého Ilí, i s Karlem Pavlištíkem, tenhle ten snímek dělal právě Karel Pavlištík. Měli jsme sebou slivovici, ulili jsme Jirkovi na hrob panáka slivovice a tímhletím snímkem bych se chtěl rozloučit jak s Mirkem, tak s Jiřím. Petře, děkujeme moc. Myslím, že to bylo pro nás všechny hodně zajímavé vyprávění, a každý, kdo trošku, z, aspoň ze střední vzdálenosti, sledujeme tady tu zlínskou scénu, co se týče historie a zvláště filmařské, tak se mu určitě vybavovalo mnoho dalších věcí, způsobení rodiny novotných, způsobení vašeho tatínka. Já vzpomínám třeba na tu historku na, která se váže na skladatele Zdeňka Lišku. Já tu historku znám od Jirky, tak poprosím o vaši verzi, Petře. Tak Zdenek Liška se narodil na Smečně jako tatínek a byl tátu žák, chodil do Slanyho na gymnázium, tatínek ho učil. A když se tatínek loučil v tom 31. a 32. 30. roce se svými studenty ve Slaným, tak jim tenkrát řekl, mládenci, svých kantorů si vašte a když byste někdy v životě nevěděli, co a jak dál, tak nebojte se na ty svoje kantory obrátit. Oni vám určitě dobře poraděj. Byl rok 45, nebo po válce byl 46, leden, někdo u nás klepe, tatí někde otevřít, tam zdenek, liška pane učiteli, tak já jsem tady, já mám za sebou tu konzervatoř a já nevím teď, co dál. Tak já jsem přijel se s váma poradit. Oni mu nabízeli místo v Humpolci, tam měl dělat ředitele hudební školy, ale to, to, Zdenek nechtěl, tak přijel jsem za tátu do Zlína. Tatínek ho druhý den vzal do ateliéru, tam mu pustili dva, tři filmy bez zvuku, s tím, že ať zkusí na klavír jenom něco improvizovat na obraz. No a tak se stalo, že Zdenek Kliška jako hudební skladatel byl jediný asi hudební skladatel, který byl stálým zaměstnancem nějaké organizace, protože hudební skladatelé jsou většinou na volné noze, a sice byl zaměstnancem Československého státního filmu, až do té doby, než potom odešel do Prahy, že to potom. Ale to, co ten Zdenek napsal, muziky, nádherný muziky, nejen kompletně k Hanzelkovi Zikmundovi, ale paní Týdlovi, Karlovi Zemanovi a potom v Praze snad nejhezčí muzika je obchodu na Korze. Žeho? to, jsou, to jsou tak nádherné melodie. A on, se nebál, on se nebál experimentovat. Když si vezmete, když si vezmete Vláčilův film, tam, to, to, je, to je úžasný, to, to, co ten Zdenek tam dělá. A málo kdo ví, že on krom té filmové muziky, že psal i scénickou hudbu, k Laterně magice, k Národnímu divadlu a tak dále. A hlavně málo kdo ví, že Zdenek Liška psal kompletně celou muziku k historii k oslavám tisíciletů perský říše. A to je druhá taková krásná historka, manželka tehdejšího císaře Rezi Páhlavýho se obrátila na amerického skladatele Bernsteina, jestli by nenapsal muziku k tomu triumfálnímu pochodu a k těm oslavám. A Bernstein údajně řekl, ona si to mohla dovolit, protože to byla američanka, jeho herečka, tak se s ním znala a on jí řekl, madam, tohle to já bych nedovedl, to umí jeden jediný člověk, je strašně tlustý, bydlí v Praze a nikam nechce jezdit. Takže přijeli za Zdenkem Liškou, Zdenek Liška nakonec to přijal, tuhletu zakázku obrazkou, napsal tu muziku k těm oslavám tisíciletí Prské říše. Pan Zobač, potom to už Zdenek nebyl, to dal všecko dohromady a vydal to jako CDčko a ta muzika je skutečně zajímavá a nesmírně hezká. Takže to byl Zdenek Liška. Jo, a ještě jedno, jestli můžu, ještě jedno. Určitě. Jaký byl Zdenek vtipálek? Když se připravoval film eh, První cesty v Argentině, tak spolupracovali se, se skupinou Kučerovci. To byla skupina, možná, že ji znáte, která hrála melodie z Latinské Ameriky a z havajských ostrovů a tyhle ty věci. Měli koncert ve Zlíně. A bylo domluvené, že po tom koncertě se Kučerovci, Jiří Mirek, Zdenek Stehlík, Zdenek Liška, že se to sejde u nás nahoře, na ateliérech. Brácha už tam mohl být, to už byl velký, že? Já jsem ještě nechtěl, ale vytrvale jsem se bránil s paní, abych byl z hůru, až oni přijedou. No a když přijeli, tak mě tak jsem tak zlo, maminku zlobil, až mě dovolila, že jsem mohl na chvíli se běhnout dolů. A já jsem se běhl do toho obývacího pokoje a teď tam vidím, úplně mě fascinovalo, seděl tam pan Kučera vedle Zdenkališky a ten pan Kučera měl přes kolena kus železa. Já jsem v životě neviděl havajskou kytaru, tak jsem nevěděl, co to je. A tak se na to vytřeštěně koukal a ono to vydávalo zvuky. Ono to hrál. A Zdenek, jak mě viděl, tak do mě drcil a říkal, Petře, to nehraje pan Kučera. Koukej, máš zapnutý rádio, to ti hraje rádio. A já jsem tomu Zdenkovi fakt věřil, že to hraje rádio. Neměl aparaturu, tak tu Havajku zapnul. zapnul. A protože my mě se měli starou Filipsku a tam ještě bylo to magické oko, který takhle jako blikalo, že jo, přitom, tak jsem skutečně věřil tomu, že to, že to, nehraje pan Kučera, že to hraje. My na rozdíl věříme Petře vám všechno, co říkáte, že je to originál. Dobře, děkujeme moci. Já dám teď prostor vám, pokud chcete ještě se něco, eh, pana doktora, zeptat. Jestli máte nějakou otázku, která vás napadla nebo trápila celé to vyprávění. Tak, ještě si to rozmyslíte. Já možná do toho ještě vstoupím tou poznámkou, která se týkala jedné z těch fotografií u toho hroby pana Hanzelky zásluhou vaší dcery Katky. Víte patrně, že je v kontaktu s vnukem Jiřího Hanzelky a doufáme, že letos se podaří uskutečit i jeho návštěva tady u nás ve Vile a taky bychom s ním rádi provedli nějaké povídání. Tak, změnilo se od té doby něco? Nezměnilo. Tak Petře, já moc poděkuji za to krásné povídání. Podařilo se nám ho, doufám, úspěšně zaznamenat. Pro vás i pro všechny, které to zajímá a budou se na to moci podívat na našem kanálu na, na YouTube. Jsou to neobyčejné příběhy neobyčejných lidí. Já jsem moc rád, že Petr pracuje i na projektech, které se pokoušíme také pro zlín dělat v naší společnosti musím říct, že velmi výrazně pomohl k vydání pěti knih o historii filmových materiálů ve Zlíně. U toho vždycky problém zaznamenat tu historii tak, jak se skutečně odehrávala, pomoci určit, osoby a obsazení různých fotografií a dalšího materiálu, ke který se k tomu váže. I s velkou zásluhou Petra můžeme říct, že snad všechno, co jsme, co se nám podařilo do té knížky dostat, tak můžeme považovat za autentický materiál a jak víte dobře, to je na pro tu historii vždycky to nejzácnější, že to svědectví o době už třeba uplynulé kvalifikovaně doprovází lidé osobnosti, který prožívali a mají k tomu, co popravu říci. Moc děkuji i za tu všechnu další podporu, kterou našemu konání a filmovému festivalu a vůbec filmařům ve Zlíně Věnujete, přeju, aby se, dobře, aby se vám dobře dařilo, abyste byl zdravý a samozřejmě, abyste byl nejenom naším častým spolupracovníkem, ale i častým hostem. Moc děkuju a, a přehodně zdraví a, a samé dobré dny, To totéž i vám. Díky.